Ahoj, já tě zdravím u tohohle videa dalšího. Tentokrát to je tutoriál v Sony Vegasu pro 11. A ukážu ti, jak naklonovat člověka, aby byl jeden a ten samý člověk v jednom záběru. Takže si první musíme natočit ten záběr. To jsem já. A to je jedno, že jo? Tak. No. Takže já si stáhnu ty zvuky teďka na minimum. Tak, tady jsou myslím stažený, jo. Takže, první, co musíte udělat je, ty pojď sem pěkně, že si tady na tohle ten obrázek šlápnete. Tady si zadáte to mask. Tady si dáte tady ten, já myslím, že to je pero, nebo ořezávadlo prostě. A kliknete si takhle, teď jak to chcete rozdělit. Pum, pum, pum. Takhle. Tak. Ano, počkat, tohle možná... No. No jo, mohl jsem tohle dát ještě trošku blíž, ale to už je jedno, to nevadí. Tak, tady je, jak je to non, tak si tady dáte bot. Jak je tady to opacity, jak to mám číst. Tak, tady si dáte... Ne, tady si dáte 22,5. Tak, hotovo. A to je naprosto všecko. To je úplně všechno. Je důležitý, abyste měli ten záběr naprosto úplně stejně osvětlený. Jo? To je nejdůležitější na tom, protože jakmile ten, co je vpravo, má jiný světlo, stačí, kdybyste zatáhli trošku okno nebo tak a už to lidi poznají. Jo? Jako takhle to samozřejmě taky poznají, jo? Ale kdybyste opravdu byli hodně, nevím jak to říct, vychcený, tak můžete udělat, že si budou myslet, že máte dvojče, když vás neznají. Což myslím, že by bylo docela vtipný, ne? Takže takhle to je všecko. Já vám děkuju, že jste se na tohle dívali a snad vám tenhle návod pomohl. Byl krátký, ale myslím, že stručný. V dalším návodu ukážu, jak použít green screen v Sony Vegasu Pro. Já jsem ten návod udělal, protože jsem nějak neviděl Čecha, který by dělal návod, jak naklonovat člověka v Sony Vegasu. A je to opravdu jednoduchý, jak vidíte, takže na tom není nic moc. Ale ohromíte tím lidi, co? A to já teda vím určitě, že lidem se to líbí, protože lidi prostě nevidí, jak se to dělá, že jo? No, takže tohle je všecko a já jsem to vlastně zvládl docela stručnější než ten chlápek v tom americkém videu, podle kterého jsem se to učil já. A jak vidíte, tak tady to koleno je trošku to, protože jsem to špatně ořízl. No, to je jedno, prostě to jsem já, no. Ježíš, ty to nějak probliklo, co pak se stalo? No, to bylo jenom Facebook, jo. Ejuj. No to se vám nestane, to jenom nějaký jaksi bug. No, takže tak a doufám, že vám to pomohlo a čus.